Jara Cimrman? Jo. No, tak nemusíte tak jako, nějaké osobě, tak se vyjádřete, no, jako musíte na, jak, nějak to vnímat. Některý, některý jak, prostě jak informace chápete, by tomu nasvědčilo. Vnímáte vůbec, co to je to osvícení? A uvidíte, co člověk tak jiný pohled, ale to jste. Tak já nevím, na internetě bylo řečeno, že Drtikol, pak Eduard Tomáš, že se Drtikolem jako potkal, že to takhle začalo v České republice, o Slovákov teda nevím. Vzpomínají Teslu. Tak to je zase, to není všechno ani slova. Vyjadřete se jako. To je úžasné, jak vlastně řeknete, jaké tam jsou vlastně názory v mysli. Tak co dál? Osvícení. Já bych ze strany řekl, že to u nás začalo velkým třeskem. Velkým třeskem. Co? Ale ze strany samozřejmě. No tak to jako myslíš velkou říjnovou socialistu. Včera jsme byli taky svědky. Byl, víte, kdo byl. Tomíku, vysvětlili ti to? Až pak nakonec, já jsem říkal, já mám něco špatně, já mám nějaký politika lhoty nebo něco. A nebo ta Monika tam vedle seděla a ten říkal, sedni si na tu Moniku. Říkám, proč? A co to se něco s ňou, jestli to je? A on myslel jako doprava, jakože tam je to světlo. To jsem ale pochopil až nakonec. To Jirka zabodoval. Ono se to nahrává, oni neví, o čem je řeč. Tak totiž včera tady Peťák, tady je Peťovka. Totiž tady je jedna místnost, aby věděli na nahrávce. A ona je jakoby rozdělána roletou, která je vlastně samozřejmě stáhnutá, takže je to jedna velká místnost a svítilo se vlastně jenom v jedné půlce a v té druhé se nesvítilo, ale bylo tam světlo, které vlastně vycházelo z té pravé strany, z levé strany. A teď Péťa vlastně vešel z té strany, kde to nesvítilo, to už byla židlička, meditace a najednou mohu rozsvítit? Mlčení bylo odpovědí. A Peťa jenom, no tak dobře. A sedl si. A z té půlky, kde teda byly žárovky, kde to teda nesvítilo, bylo světlo, tak se Jirka ozval. Řekni to přesně, protože ty slyšel tak úplně. Osvícení sedí na této straně. Osvícení sedí na téhle straně. Mám technická poznámka, v této polovině sedí i Marcelka. No a potom ještě bylo trefné, to ještě Tomík samozřejmě tady nebyl, to ještě nepustilo. Ale slyšel jsem ten řehot už na schodě. Tam děje. Byla židlička, tak ty ses vlastně zvedl z té tmavé vlastně jakoby půlky místnosti a šel si jako na čekačku, ale prostě to fakt mě vyšlo, že jdeš prostě k těm osvícení. A jsem cítil ten tak, jakože mám být. Viděl, že se to bude řekta, tak se jako to si stála, říkala, že jsem to zpustila, jo. No, a zapětím na to se tak úplně pomalinku otvírají dveře a vchází tak vážný Tomáš. Nenápadě do místnosti, do té osvíce. A mě včera na to váhodně.